Ahoj, já jsem Honza a působím na pozici velitele družstva u hasičského záchranného sboru. Mojí prací na místě události je koordinace mého družstva a také komunikuji s krajským operačním střediskem, aby věděli, jak to na místě události vypadá a co se děje. PPI stop, já PPI 130, vyjížděme na místo události, příjem.